tady děláme? Děláme tady stoleček a dvířka od skřínky zároveň. Rozhodli jsme se využít dřívek, které jsem koupila, pytel za 50 korun. Výborný, asi bukový dřevo. A to teď budeme lepit na asi 8 mm překližku. Pak to zbrousíme a vyrobíme si z toho pěkný stoleček. To pěkně, nic se nevyštíplo, s močárkou to není dokonale rovný, takže jdeme teďka brousit. Nějaký motiv tady hodíme. Pak se to převlákne, včetně hran, a bude připraveno na montáž do dodávky. Rozhodli jsme se vám ukazovat celou přestavbu bez okolku tak, jak prostě je. Nevíme, jak vlastně tam teďka chytit tady ten klavírový band, tak jsme si tady poradili, že jsme ho vlastně podepřeli zezadu listem ruční pily, aby nám nešel dozadu. Natřeli jsme to lepidlem, který by snad mělo držet během půl hoďky. A teďka tam celý stoleček přitlačíme, tady jsme si ho podložili, aby nám nesjížděl, protože tady na okrajích je to fakt na milimetry, je to 2 mm zleva, 3 mm zprava zhruba. Teďka sundáme a zkusíme přizrutovat. Snad se nám to nepohne, protože tady na těch krajích je to fakt na milimetry a nechceme, aby tam byla žádná mezera. A vypadá to, že to drží fest. K uchycení stolu, zavírání, používáme tady tu západku, kterou jsme použili i na jiných částech nábytku. Funguje to takhle. Jedna část prostě zapadne do druhé, kde jsou kuličky, na které tlačí pružina, takže se tím dá i regulovat ten přítlak. Hlavní lati přivrutujeme, jak bych to řekl, samičku. A tady toho samečka potom přivrutujeme ke stolu ze spod. A abychom poznali, kde na druhé straně vrutovat, tak jsme si tady do toho samce zapíchli takhle vruty. Teď to zavřeme. Protože se nám nechtěla kupovat drahá noha, která bude vytahovatelná, takže se tam bude dát regulovat výška a zároveň bude polohovatelná sklápěcí vlastně, která stojí minimálně 500 a ještě bychom museli objednávat od někud z Německa. Tak jsme se rozhodli, že si to vyrobíme sami. Použijeme normální kolečko za 30 korun z Oby a vlastně se z něj pokusím odřezat to kolečko a tohle pak použiju jako hlavní úchyt vlastně té nožičky. Teď zjistí, že se to dá koupit a ostatně. Teď si tady řežu část nohy, to je silnější.
nějaký tenčí část, která se potom bude zasouvat. A ta bude ještě 30 cm vyjíždět. Držák kolečka. Do něj se usadil hliníkový profil 20 na 20. Aby to sedělo úplně pěkně, tak se tam dala ještě jedna takováhle podložka. Pak se vzal šroub delší, kterým se to celý protáhlo. Nakonec jsem použila takovouhle plastovou vrtulku s matičkou, kterou se to pěkně dotahuje. Tady už je řízla maximální možná délka profilu 20 na 20 a v něm je vysouvací profil 15 na 15, který jsme ukončili tady normálním takovým tím plastovým dorazem a na to jsme ještě nalepili tenkou gumu. Nevím, jestli to bude fungovat, doufám, že jo. Ale je to takový samodomo. Tak noha je uchycená. Přemýšleli jsme, jak budeme řešit ten druhý konec, ale vyplynulo to vlastně samo, že není potřeba tam dávat nějaký západky. Ono to drží samo, když to tady člověk povolí a utáhne. Povolí se mašlička, protáhne se a stojíme. Tu se nehýbe. Zdravíme vás z Portugalska. Teď jsme už přes 4 měsíce na cestě a podíváme se, jak stoleček funguje. Funguje skvěle, zacvakávání funguje v pohodě, nožička funguje taky v pohodě. U té byl problém jenom jednou a to hned někdy u Carcassonne, kdy se Samuelovi podařilo tady tuhle část vyrvat, protože přece jenom je to zavrutovaný jenom tady v tom jednom centimetru, ale slepili jsme to, opravili jsme to a v té době už to funguje a už to nikdy neurval, takže jsme spokojení. A taky nám někdo předpovídal, že se stoleček skroutí, tak zatím se tak nestalo. Možná je to kvalitní povrchovou úpravou, nebo uvidíme, až pak budeme v zemi, kde je mnohem větší vlhkost, jestli se to třeba nestane. Ale se stolečkem jsme spokojení. Budeme rádi a vděční, když nám dáte odběr a na našem YouTube kanále najdete další videa z přestavby i z naší cesty.